Nový realizační tým reprezentace U17 přichystal svým hráčům již pátou společnou akci od ledna letošního roku. Znovu jde o přípravný kemp. O jeho náplni informoval trenér Tomáš Galia. Tak my se v první fázi určitě zaměříme na ty věci, které jsme pracovali v těch předchozích soustředěních. Budeme se věnovat zakládání útoku a tím základním individuálním technickým prvkům. No, takže spíš si jako osvojíme situace, na které jsme pracovali v minulé. Uvidíme, jak na tom kluci po měsíci budou bez tréninkového procesu a potom se rozhodneme, jakým způsobem budeme pokračovat dál. První půl rok v reprezentaci má za sebou i plzeňský David Votípka, který je stálicí v nominacích trenéra Gali. Technicky jsem se zlepšil hodně a cítím se víc takový jakoby sebevědomě a líp na hřišti i na palubovce. Máme tady partu velmi dobrou a realizační tým se o nás stará velmi dobře, takže všichni jsme spokojeni tady. Na nich jde ten progres ohromně vidět, i když jsou strašně limitovaní tím, že ten tréninkový proces prostě není pravidelný v těch klubech, tak na nich jde vidět, že v momentě, kdy se pak vidí po třetí, po čtvrté, po těch soustředních, tak ta individuální dovednosti, jo, taktické dovednosti, ale minimálně jako v těch základních věcech, na kterých se snažíme prostě pracovat, tak aby je prováděli především správně. Další akce futsalové reprezentace U17 bude spojená s prvními dvěma přípravnými zápasy. Ty odehrají čeští hráči v září na Slovensku. Nikoho nebaví jenom trénovat, jo, a je strašně důležitý pro kluky, aby měli prostě srovnání a aby věděli, jak na tom jsou. A já si myslím, že to je sen nejenom každého hráče, ale samozřejmě i nás, celého realizačního týmu. Prostě bude hrát mezistátní utkání a je to prostě pro tu konfrontaci strašně důležitý. Samozřejmě uvidíme, jak na tom Slováci budou. Ne každý v té Evropě tuhleto věkovou kategorii má, takže bylo složitější trošičku najít soupeře. A zase na první dobro jsme úplně nechtěli si naběhnout na obrovskou kvalitu nebo světovou kvalitu Španělska, Portugalska, Itálie. Takže začínáme postupně, ale je nesmírně důležité, aby jsme tu konfrontaci prostě měli a byli schopni si srovnat, jak na tom naši čeští kluci jsou. Určitě všichni se tady těšíme na to, až vlastně přijde ten výkop a snad vyhrajeme.